Jakub Vadlich, stříbrný atlet roku 2017, tak jaká byla ta sezona? Byla snová a i celkově rok byl pro mě přelomový, protože jsem se i oženil, vzal jsem si krásnou ženu a do toho ty výkony, tak bude se mi těžko překonávat. Co bylo tím klíčem k tomu, že ty výkony byly vyrovnané a navíc ten nejlepší přišel právě v Londýně? Všechno se to muselo sejít. Paradoxně jsem byl v přípravě zraněný, měl jsem problémy s kolenem a možná to odpočinutí si rozhodlo. Sedlo si to, technika samozřejmě s věkem se zlepšuje nebo ustaluje se a zkrátka se to nějak dohromady zmutovalo a povedlo se to. Těší vás to o to více, že ta konkurence letos v Oštěpu byla opravdu veliká? Přesně tak, konkurence byla obrovská, na mistrovství světa 14 lidí hodil kvalifikační limit, což nebylo nikdy ani za trenéra. Takže o to je to těžší uspět a mně se to povedlo a hrozně si toho cením a vážím. Jak jste si užil ten dnešní večer a především duet s Bárou Špotákovou? Duet musím říct, že byly největší nervy, nebo jedny z největších nervů samozřejmě v životě, protože jsem nikdy nevystupoval před lidma takhle, ale až nečekaně jsem si to užil nakonec, takže jsem rád, že jsem do toho šel. Tušíte, jak bude vypadat příprava na příští sezónu? Začínáme teďka v pondělí a už se na to docela těším, protože jsem docela dlouho odpočíval, tak už je potřeba. Děkuju moc.